Pak si nevadil ti můj lofas na hlavě. Lofas jsem položenou na ramenu, budu mít, vole. Andrej, ty už nechlastej, já ti nerozumím ani slovo. Ten je úplně někde. Píče. Útočí nám na naší základnu, kluci, takže se stáhněte. Rychle zpátky do pevnosti. Už tu, tady máme tři. Balu, schovej si vestu. Recyklace, rychle, rychle, dělejte! Proti. Tak, je to máme vlastně. Jeden, rychle. Jo, jedno máme, tam střílej dole buba. Tam nejrovně, jo? Za přikážkou. Pojď sám, já ti ukazuju. Já musím taky, abych střílel, se to musím opravit, strčíš si to, můžeš do kapsy potom pohře. Tamhle, vidíš, jo? Jo? Seš? Píčo. Bacha, máme je v zádech, tamhle v zádech, jo, je máme. Druhá stranu, máme je v zádech, už je na druhé straně, na severu. Potřebujeme rychle stáhnout recyklaci. Kluci, můžete se dostat na druhou stranu, Baru, Baxi. Tam, kde to projít, tam tudy. Nescílíte to. Promiň. Ale jsme moje, to byly stěny. Maxi, potřebuji střelce. Ty pičo, to je těžký. Dobrý, dobrý, dobrý. Tam je nahoře jeden schovaný. Nahoře je tam schovaný, ten se tam plíží. No? Napravo? Ne? Tam jsme nevyndali. Je tam někde je. Máme vlajku, tu bráníme právě. Opakuju všem, máme vlajku, tu bráníme v naší hlavní základně. Jo, dobrý, ale my ji musíme ubránit. Jo? Kde jsou cíle? Mám kulomet. Ale se tam? Já ho vidím. To teda už je prázdno. Proloží se tam podél toho. My potřebujeme dostat člověka nahoru na tu překážku, když dělá se tady málo. Jo?
Kurva, pospěš! Tady odsud. Hydro, pospěš! Vy můžete! Mrtvoly, utíkejte, když už můžete! Nepodává, kurva, proč to nepodává? Já nevidím, kde? Jo? Zdrhá, dobrý. Dobrý, zdrhá. Jo, ty hlídy toho na vršku. Další. Teď mi trefené, dostal jsi to na zadek. Jo? Další. Jo, sorry. Ne, to není na tebe. Baxi, hlídej toho, tamhle nahoře jede. To je to? Bez masky tam nikdo chodí. To je ten leží, nebo co? Já nevím, ale ty ho hlídej. Jo? Tam jeden se plížil, toho jsme vyhnali. Nevím. Jeden tam odchází, já nevím, jestli to on nebo ne. Takže ty to hlídej. Hydro! Jak ty seš? Kam jsi zaměřenej? OK? Já tam nevidím, ty vole. Dobře, si... Mám tady. Je tam za stromem tady, kam stíli, vidíš ho, Baxi? Já po něm taky. Jo? Je tam za stromem. Nevidím, protože to musím vůbec nic. Hydro. Potřeba byste šli nahoru se mnou. Zkusíme dobít tu pevnost tady vedle, nahoře nad náma. Ale ty jsi ho, Baxi, dostal? Do prdele, Baxi, musíš taky! Ruka. Medik! Ne, je tady medik? Dobrý, teď ty můžeš. Tamhle jsou ty kule. Hydro. Už jdou odtamtud. Musíme se dostat tady k tomu chodu, tady Bax on si přebíjí v klidu. Dobrý, ale oni se dostávají ještě odsud. Tak si koukej na mě. Andrej, odtamtud se dostávají. Jo? Tady. Se co můžeš dostat? Tady se jenom proplížíš. Nám někdo střílí ze zády. Hydro! Záda, Hydro, úplně záda. Myslíš, já jsem tady zraněný, vole. OK. Tady nahoře je nad náma. Je tam. Tam někdo střílí. To byl je on. Ten cizí, co tam se plazil. No to tam někdo plazil. Kluci, rychle zrecyklujte, ale rychle. Přebíhám, jo? Přebíhám se prdám. Musíme vykouknout. Jak to vypadá tady? Tam nahoře nikdo nestřílí. My tam máme našeho. Tak tam už musí být další kulomet. Musí proběhnout nahoru. Běž. To je mastodon. To musíš mít kulomet, jo? Když vykoukneš, máš ho. Pěkně. Nemusíš nic vidět, zaběhni s klukama nahoru. Oni tam přebíhají, už ustupují. Oni mají daleko recyklaci, jo? Myslíte na to. Šetři munici, Andrej! Mašo, pojď sem dolů, zpátky, promiň! No tady má kule, Andrej! On tady nechal kule. To vypadá, že to je prázdný tam nahoře už.
Dostal jsem. Dostal jsem nějaká sumku. Tady. Zrecykluj. 5 minut. Co? No, to mám ještě tak nevím. Popejte se spodem. No. Dej mi to. Nahoru. Bacha, bacha. No, zůstaň tady. Z druhé strany, jo? Je jich mraky. Jdou jich hodně ze spoda, jo, kluci? Zbytečně nevykukovat. Pojďte sem už, já už jsem načil cíle za chvíli. Bacha, jo, zprava jdou, zprava na vás cílej. Hej, jeden z vás, co jste dole, zkuste se stáhnout, jeden nahoru, sem. Jeden nahoru. Jo, jde sem celý útok. Teď jdou středem, část jde spodem. Maxi, jak? Úplně všechno? Jo, všechno dobíte. Dobrý, zdraje, ustupil, ustupil. Jeden nám ustoupil. Tady ten vršek je pro nás životně důležitý. Jo, kluci? Zkus tam vyběhnout nahoru. Není mě. Buď krejce a věci. A demon je tam. Teď. Nikdo nestřílí. Ale já jsem tu sám na dvě strany. Zprava potřebuji hlídat. Ten je tam ostřeluje, ty naše. Cože? Já nevím, oni si všichni předělávají zbraně. Zprava kuky, zprava kuky. No prostě tam někde střílej. Nejsou vidět, ale prostě uvidíš. Jo? Hydro? Jestli můžeš ještě na ten vršek jeden. No ale tam jsou pistole. Vyměňte se za jednu pistoli. Já výměna za jednu pistoli. Ať jsou tam dlouhý nahoře. Přebíhaj, jeden dole. Druhý dole, jo, na spodek. Máme minus jeden, ještě dolů potřebujeme, aby mířil. Tamhle dolů. Potřebujeme, jak si tady bránil z druhé strany, jak jste hráli a stříleli jste po nich. Tamhle jdou dva. Bacha, sundá tě tady. Ty musíš z druhé strany té budovy. On půjde to nejmí. Potřeba hlídat, aby se obešel a zleva. Jo, a chránil ten spodek. Tam se nám už dostali tři teďko. Zleva, leva. Utíkej kolem dokola, zleva nabíhaj, jo. Hezky, hezky. Jenom tam držte chvíli. Přebíjím. Neriskujte! Ale vy to můžete hezky krejt, jo, ze zhora. Cože? Vlevo úplně! OK? Jo, tam je! Dobrý. Dobrý, dobrý. Hezky si ho tam hlídej, jo? Ty máš toho černýho dole. Dobrý, dobrý. Dobrý, ten nestřílí, ten zbytečí, tam není. Ten ti uhne před kulí.
Teď dokud nevyrazí, tak to nemá cenu. Budeš si? Piči. A? A tady si nabíjej mi. Hezky, dostal jsem ho. Dostal jsem ho. Jednoho. Přibíhají vám tam, jo? Ale držte to. Jak vypadá ta vrchní překážka? Medik, pojď. Pojď sem. Balů, skryt se. Díky. Tam. Tam tě leží, doprava. Vidíš, jak je balu? Tam. Bacha, lídej si levou, NAR, levou si lídej. Cílí tě zleva, radši nevykukuj. Jo, dokud to my nevyčistíme. Vydrž tam. Maxi? Jak lídáš tu levou? Jak to tam vypadá? Je tam pořád? Dobrý. Tady si můžeš mi nabít tady zase? Počkej, tady jde, že jo, tady to přehlídám. Jo, tak to já mám taky už. Tady ze spoda se plazej. NAR, žiješ? Dobrý, tak zůstaň ležet. Ne, nevykukuj. Já ti řeknu. To bylo těsný jak svině. Bacha, Baxi, pravá strana, před náma už není, jo? Z té pravé strany, jak jsi to dostal, tak to dostaneš znovu. Máme je tady dole, potřebujeme tady dole pomoc. Koukejte dolů, jo? Hele, tady dole na nás cíle. Takže mu pomoct ze zora, klidně. Pojď dolů. On utekl úplně nikam jinak. Aspoň máší! Hezky. Balu, potřebuji, abys to tady kryl. Z pravý strany. A počkej, já tady vydám jednoho. Oni tady nám přiběhnou, každou chvíli nám tady přiběhnou, Borisi. Tak jestli můžeš tady, za chvíli nám přiběhnou tady. Tady, takhle z pravýho úhlu. No pak bacha, Oni se rozčilu, že mi to řeknu, ale já nevím, jestli si to uvědomí, jo? Tady zprava, takhle, jak jsem, tak takhle, míří. Jo, bacha, budou, jsou tam dva. Já si musím natáhnout zásobníky už. Maj na helmě! Jo, nahoru to je ta vrchní překážka. Má někdo volno? Z našich my tady teď držíme barák a ze spoda na nás jdou, tak já nevím. Borisi? Ne, ty nemůžeš riskovat. On je tam sám, kdo tam je? Nevím, kdo to je. Můžeš tam jednou vynechat a poslat nám ho? Jo, tak na tu vrchní překážku! Posílám jednoho na vrchní překážku.
Jo, nahoře ke plotu! Maxe, Borise, hlídej druhou stranu, aspoň tam sleduj, jestli je nabiju. Jo, občas vykoukni, aby měli strach, o to jde. Ale kurci, posunuje se vám ta po pravý straně dva lidi. Co říkal? Tady vykukujte zbytečně, hrajem o čas. Jo, ať se unaví. Dáme Honza. Dobrý. Ale už jede z pistoli jenom. Dobrý, hele, zdra. Já ho málem měl. Dobrý, kulomet, dejte sem kulomet. Tamhle, dole. Dobrý, dostali. Nedostal v krbí. Já myslím, že se dostal na nohu. Nedostal. Bacha. Jo, dobrý. Hele, kryj tuhle, já kryju. Jo. Maxi! Víc zprava na nás utíkaj ke vchodu, jo? Jestli můžete vykouknout trošku doprava. Můžu, mám vyměněno. No, nabíjej mi, to je mnohem důležitější, abych měl co přebíjet. Tady, nalevo, u levý nohy. Dobrý, je motor silný. No, to nemá co nabíjet. Já nemám, Borisi, já vím, co říkám. Věřím, jo. Já mám tady, a dělám strašidlo, jenom, čistě. Nemám už, vystříleno. Dostal si do nohy, máš jí na noze! Jak svíňa. Kde jsi byl? To si děláte prdel, ty vole. Takový kousíček. To bylo těsný, ty vole. Vy vůbec, ani zásobníky nám, medici nám doplňovali, vůbec se nestíhali teď. Dobrý to bylo. A to se rozšiloval, ale já jsem dostal už dvakrát zásah na sumku. To bylo těsný, ty vole. Paši, dobrý, jsi spokojený? To je dobře. Borisi, kdyby si ty mi nenabíjel, tak jsem skapal už tady. Ne, Boris? No, nevidím. A já to, že ani já nevidím to, vůbec. To má, ale, já fakt nevidím. Chlapi, v domečku, vemte vysílaj, jdu, co tam je, prosím. Jo, já tady mám taky vysíl. Dobrý to bylo. Je, tebe jsem furt potkával v tom lese, ty jsi tam tady běhal. Ne, jste byli teďko. Dobrý, kluci. Cože? My tady takhle, jak jsou ty stromy. Ty jsi na tom dával, ale pak když jsme slyšeli, že ti dochází médium, tak jsme byli víc klidu. To jsi nebyl ty? No, teď jsem byl už co platnej. No, já jsem trhnul a kulometil mi. Člověk je...